Když se podíváme na to mužstvo, já ho vidím spíše někde ve středu tabulky. Je tady samozřejmě ta výborná první formace, je tady několik mladých hráčů, kteří jsou tady noví v extralize, kteří samozřejmě budou si chtít udělat jméno. Na druhé straně ještě jednou a další Petr Müller, on chce být na ledě, on chce hrát těch 23 minut. Kometa tím, že Müller, Holík a Zaťovič hrajou tolik času na ledě, tak je vyloženě závislá na produktivitě těchto tří hráčů a dlouhodobý problém je ten, že není nikdo za nimi, kdo by se dokázal prosadit. Dialoga na druhé straně, Kometa vede 1-0, zbořil! Ta jeho přítomnost na střídačce bude úzce souviset s tím, že on bude blízko tomu mužstvu. Je to něco jiného, když manažer, majitel klubu sedí v press boxu u stropu haly a něco jiného, když vám stojí půl metru za zády během zápasu. Vždycky je řešení třeba doplnit hráčský kádr o nějaký hráče nebo něco, ale prostě my jsme neviděli zatím na trhu rozdílového hráče. Tou další variantou bylo právě to, že by Libor mohl pomoci svýma zkušenostma, protože dobře zná tým, dobře zná situaci, takže by mohl pomoct svojí přítomností. Budeme koukat, jak moc Libor Zábranský zasahuje do toho koučování Jiřímu Kalousovi. Marek Čiliak je zpátky. Hodně překvapivý, tak myslím si, že málo kdo něco takového čekal. Celé Brno a Libor Zábranský věří v to, že on se vrátí sem do Brna, kde je v podstatě doma a znovu nějakým způsobem najde tu formu, ty výkony, které tady předváděl v minulosti. Bavili jsme se o tom, že Kometa bude chtít zabojovat aspoň o domácí prostředí před kole, a teď je to opravdu úplně jinak. Musí si koukat spíše pod sebe, ty vyhlídky nejsou vůbec dobré. Ta marotka, ty absence jsou opravdu velké a to není vůbec pozitivní do těch dalších utkání. Kacetl odkoupil Rotovu tečovanou střelu, teď je to Bartes, který už je úspěšnější, 2-0 pro domácí. A vypadá to na Eduarda Šalého, který tečoval na hozený kotouč před branku. Tady máme výkaz nejmladších střelců v historii Komety. Jakub Brabenec byl ještě rychlejší, pak už je Eduard Šalé. Situace 2-1 ve vlastní početní nevýhodě a Kometa srovnává na 2-2 gólem v oslabení. Před námi je rozhodující zápas. Kdo z koho? Bílý tygři Liberec, Kometa, Brno. Hordioš se dostává k zakončení a Liberec vede 1-0. Kometa prohrává o gól, Filipy, dorážka a je to 2-0, Birner zvyšuje. Ještě do trojúhelníku na Müllera a nakonec Zaťovič dává kontaktní gól, ale ještě jeden pokus a je to tady. Liberec postoupí do čtvrtfinále. Nás volí úplně všechny ty prohry samozřejmě. Pokud chceme postoupit, tak prostě ty zápasy musíme zvládnout vítězně. To se nestalo a jak říkám, gratuluju Liberci. Kometa po 6 letech skončila před čtvrtfinálovými branami. K návratu na vyšší pozice jí má dovést nový hlavní kouč Martin Pešout. Tým posílili zadák Tomáš Kundrátek či rychlonohý útočník Jakub Fleck. Naopak velkou ztrátou je odchod Petra Müllera po 4 letech.